Dneska je 24. listopadu 2014 a Městská organizace Svazu důchodců pořádá předvánoční posezení důchodců. Půl hodiny před zahájením je sál plný. Děvčata z klubu v Harmonii 1 mají rezervovány dva stoly. Poznali jste se? Zájem o vstupenky převeliký. Přijeli až z dalekých Předměřic a možná pan Staněk už ani vstupenku nesežene. Určitě. Teda doufám, že už. Doufám, že jste z lesa ty fotky vymazali. Srdečně vás vítáme na předvánoční posezení seniorů, které pořádá kdo jiný než Městská organizace Svazu důchodců v Hradci Králové. Tak ten program je opravdu bohatý. Bude věnován módě, a to jak té starší. Takže nevím, jestli pro starší, nebo to, co bylo už. To se nosívávalo. Tak to je určitě zajímavější, než to, co se nosit kolikrát bude. Pí sestry Chaloupkovi, Daniela Models. Paní, která v současné době je náměstkyní pana primátora, takže já bych sem k mikrofonu pozval Maclovo, vidíte. Krásné hezké odpoledne. Já vás tady srdečně vítám a tak jsme si zrovna s jednou skupinou vašich rovesníků povídali o stáří, které je jako dar a jako zdroj inspirace. Diskutoval s pracovníky této organizace o tom, jak by třeba i seniori se mohli zapojit do určité spolupráce. Těch příležitostí, jak stárnout aktivně, je určitě hodně, takže já budu ráda, když se budeme takhle potkávat. Přeju nám všem krásný dnes krásné odpoledne. Moc se těším na módní přehlídku, kterou jsem už trochu zahledla v Harmonii 2, kde je také klub důchodců, také je možnost se tam docházet do kavárny pod palmou nebo na různá další místa. Takže já vám zaslívám ještě jednu slovenskou. Dobrý večer vám, kterou zaspěvám. Dobrý večer vám, kterou zaspěvám. A tu našu zosalašu, nech se ovce dobré pasu. Dobrý večer vám, kterou zaspěvám. Spolu zpěvajme a sa radujme. Spolu zpěvajme a zaradujme. A ty ju rozober basu a rozvesel našu chasu. Spolu zpěvajme a zaradujme. Chalupovi.
obce Skalice. Já mám jednu sebe výhodu, výhodu, přežím moc velmi ráda mám. Proto nemůže být mi na škodu, že se pořád usmívám. Vždyť štěstí není náhodou, to si každý dělá sám. Proto já se držím na škodu, že se pořád usmívám. Mám si nastoupat a žít jí dát Bohem, když mohu předstoupat, že nás na mě čeká někde za rohem. Thank you.